dalších velmi častých dotazů, který aktuálně řešíme, jsou nákupy z Národního plánu obnovy. Jak probíhá konzultace na základě dotazu, kdy škola poptá už konkrétní řešení a chce ho od tebe zkonzultovat? Škola, když schání nějaký hardware, už má nějakou představu o tom, co by chtěla nakupovat, tak se často udělá nějaké poptávkové řízení, případně výběrové řízení na celou zakázku. S tím se jim sejde spousta nabídek a škola buď to si sama ví rady, a když si neví rady škola, tak se obrátí na mě a požádá mě o nezávislou konzultaci. Škola už se může dopředu podívat na webovou stránku edu.cz/digitalizujeme, jaké jsou doporučené digitální pomůcky pro nákup z Národního plánu obnovy. Na co se nejvíc zaměřuješ, když tě škola poptá na to konkrétní řešení a ty potřebuješ vyhodnotit, jestli je do té školy vhodné? Jeden z požadavků na zařízení, které škola kupuje, tak je zhodnotit, jestli je pro to jejich použití vhodné, co se týče kvality provedení, co se týče dostupnosti nějakého případného servisu a také, jestli se za tu cenu nedá pořídit třeba něco lepšího, kvalitnějšího. A v neposlední řadě, s čím se teď v poslední době velice často setkávám, je, že je školám nabízeno zařízení, které je modelově už poměrně dosti staré a dá se za ty případné peníze, které škola do toho hodlá investovat, koupit zařízení podstatně novější. Když děláš doporučení na ty zařízení vlastně do školy, máš už dopředu připravené nějaké dodavatele nebo nějaký konkrétní hardware a tak dále? Konkrétní hardware ani řešení připravené nemám, protože každá ta situace je naprosto specifická. Určitě je vhodnější pro tu školu, aby měla zařízení jim opravdu vybrané na míru a pro tu danou aplikaci. To znamená, že naše doporučení jsou nezávislá a opravdu záleží na škole, jakou cestou se vydá a my ji v tom podpoříme.